Dobrý den. Dovolte, abych vás srdečně pozvala na příští představení Lidové pašijové hry, kterou hrajeme tady v parku z Braslavského zámku příští sobotu 21.4. a hrajeme od 15.30. V pašijové hře uvidíte spoustu známých osobností, nejen z Národního divadla, v hlavní roli Krista Raduse Máchu, pak třeba Pavlu Beretovou, Lucku Žáčkovou, Simonu Postlerovou a další je nás opravdu mnoho. Přijďte, budete srdečně vítáni a rádi vás uvidíme.